Jindy běžné anesteziologicko-resuscitační oddělení Rychnovské nemocnice se proměnilo v covidové áro. Aktuálně tady leží 3 pacienti s potvrzeným onemocněním COVID-19 v kritickém stavu. V nemocnici je kapacita zhruba teďka někde 35, nebo zhruba máme tady 35 až 40 pacientů s tímhletím onemocněním. Těch volných míst je málo. Prakticky ty pacienti se tady neustále točí a ta volná místa jsou i hned zaplňována. 24-hodinová nepřetržitá péče. Zdravotníci pracují v nejvyšším možném hygienickém režimu. Obleky, 3 vrstvy gumových rukavic, respirátory, štíty nebo celoobličejové masky. Těžko se vám dýchá, těžko se vám mluví. Vlastně veškerá fyzická aktivita je náročnější, špatně se slyšíme, takže musíme i o to víc nahlas mluvit, aby jsme se navzájem slyšeli, takže ta komunikace je omezená. Vlastně v těch rukavicích i píšete, berete telefony, takže zase je to omezený, to sluchátko na uchu špatně slyšíte přes ty kapuce, takže to omezení tam je a je vám vlastně hrozný horko, nemůžete se jít napít, nemůžete si dojít na záchod, musíte se vlastně vždycky s někým vystřídat, kdo přijde jakoby z té čisté zóny, vás vystřídat do té jakoby infekční zóny. Rychnovská nemocnice má běžné covidové oddělení, covidovou jipku a právě áro, kam se dostávají ty nejtěžší případy. Pacienti jsou tady často v umělém spánku. Kromě špičkové lékařské péče mají zajištěné pravidelné polohování i rehabilitaci. Nejtěžší nebo nejčastější komplikace u tohohle onemocnění je těžký zápal plic s těžkou poruchou oxigenace, to znamená, těm pacientům se špatně okysličuje krev, ty plíce fungují velice špatně. Ta obrovská dřina všech zdravotníků, přitom klid a profesionalita. V oblecích jsou i 6 hodin v kuse. Ta únava tam určitě je, už i tím, že musí pracovat pořád i v těch ochranných vlastně prostředcích, hlavně ten diskomfort. No. Určitě je to i poslání, musí být, protože jinak by se to asi takhle dobře zvládat nedalo. K dnešnímu dni je v Rychnovském okrese 831 pacientů s prokázaným onemocněním COVID-19. Více než 2000 pacientů se od jara uzdravilo. Lékaři potvrzují, že do nemocnice se dostávají nejčastěji seniori, lidé obézní nebo s přidruženými dalšími chorobami. Není to však pravidlo a i mladí lidé mohou mít nepříjemné komplikace. Já bych řekl spíš mít tomu respekt. Strach asi ne. Pokud používáte běžné ochranné pomůcky a dodržujete všechna ta doporučení, tak bych se nebál. Rychnovská nemocnice poskytuje pacientům tu nejlepší péči. Zdravotníci si zaslouží obrovské uznání.